Dobrý páteční podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je aktivista, skvělý člověk, Zdeněk Jitra. Zdeňku, vítej u nás ve studiu a přeji ti, jak se ti u nás líbí v tomto vysílání. Děkuju, pane Kapale, já zdravím všechny posluchače. Zdravím i pana Kapala a přeju všem hezký podvečer. Tak a protože jsme po evropských volbách a pokud vím, tak ty jsi se ještě nevyjadřoval k tomu, jak dopadly volby. Vůbec. Tak, ještě vůbec veřejně ne, teď je to vlastně poprvé, je to premiéra. Tak, takže já začnu tedy těmi výsledky těch voleb do Evropského parlamentu u nás v České republice. K tomu není moc co říct, pro nás jako alternativu si myslím, že dopadly dobře, že se tam dostali kandidáti, pan generál Blaško a pan David. Já bych se rád vyjádřil spíš k eurovolbám, co se týče Německa, nebo k eurovolbám, on je to špatný termín, protože se to nemá používat, takže volbám do Evropského parlamentu, tak tady je to mnohem zajímavější, protože tady nám druhé místo obsadila strana zelených. Německo. 20, ano, ano, v Německu. 21%. Strašný. Bylo to opravdu velice překvapující. Dokonce podle vyjádření v médiích to bylo velice překvapující i pro samotnou stranu, stranu zelených, i když já tomu zas až tak moc nevěřím. A ten důvod, proč dostali tak strašně moc hlasů a takovou podporu, hlavně mezi mladými lidmi, musím zde zdůraznit, tak ten důvod byl takzvaný Greta efekt. Greta Thunberg, všichni určitě o ní slyšeli, takzvaná ekologická aktivistka. 16-letá autistka. Ano, samozřejmě my víme, že to není žádná aktivistka, že je to politicky vybraná mladá dívka, která byla předurčená nebo zvolená k určitému účelu a ten účel teda splnila výborně. Není divu tedy, že se dostala strana zelených do Evropského parlamentu v Německu tedy díky hlasům hlavně mladých lidí. A to právě z toho důvodu, že téma klimatu a ochrany klimatu se zmocnila právě hlavně tedy, řekněme, extremisticky liberální, já to budu nazývat pravým jménem, strana zelených. A já to, nejenom já tedy, ale samozřejmě spousta lidí i politických stran různých to považuje za naprosto výborný a vynikající vlastně předvolební tah. Dneska čím dál míň lidí pochybuje o tom, že Greta nebo ta hysterie kolem Gréty byla vyvolaná spontánně, že tahle ta hysterie byla vyvolaná vlastně v rámci té obrovské skryté předvolební kampaně, aby se do Evropského parlamentu dostali právě liberální progresivisté, jakými je právě strana zelených. No a ve spojitosti s Českou republikou, tak my víme, že se dostali i europoslanci za pirátskou stranu. Česká pirátská strana, ta vede samozřejmě velice podobnou politiku jako němečtí zelení, protože v podstatě spousta voličů německých pirátů přešla v Německu k zeleným. Oni mají v podstatě úplně naprosto stejný ten politický směr. No a není tedy vůbec žádným překvapením, že Česká pirátská strana nebo respektive její europoslanci
přejdou z největší pravděpodobností, já říkám ze 100% jistotou, do frakce právě v Evropském parlamentu k zelení. Takže to tedy jenom ve spojitosti, co se týče eurovoleb nebo výsledků voleb do Evropského parlamentu. Ještě bych dodal, Zdenko, prosím, nebo řekni ještě, co to znamená ti zelení v Europarlamentu? Jakou politiku oni budou prosazovat? Tak strana zelených, to jsou opravdu... Včetně Pirátů. Ano, ano. To jsou opravdu liberální progresivisté, ale liberální, tady mám na mysli samozřejmě ten radikální liberalismus. To znamená obrovská podpora genderového mainstreamingu, obrovská podpora multikulturalismu, těch dvou vlastně velice nebezpečných ideologií politických, proti kterým my tady bojujeme třeba už od toho roku 2015, řekněme, i když oni už jsou tady mnohem, mnohem díl. Takže je to, já bych řekl, že je to velice, velice nebezpečný. Velice nebezpečný a je tato frakce nebo vůbec to, že se tam dostali s takovouhle obrovskou podporou ti zelení v tom Německu a že je naši Piráti vlastně podpoří, tak, že to bude silný protihráč například proti té frakci ENF, kde je SPD zastoupená, Front National, Marine Le Pen a tak dále a tak dále. Ono, pokud by ti zelení tak neuspěli, tak by v podstatě ta rovnováha těch sil byla v tom Evropském parlamentu mnohem více vyváženější než teď. Takže úspěch je už to, a to se ptám, co na to říkáš, že podle posledních informací, které mám, tak ta takzvaná blokační třetina se tam přeci jenom mezi těmi euroskeptickými a vlasteneckými stranami najde. Nicméně je to daleko horší, protože například Piráti z celé Evropy se tam dostali jeden, z České republiky tři. To taky svědčí o malém politickém rozhledu českého voliče a malém politickém rozhledu německých zelených. Ano. Jak vidíš působení AFD teď před volbami a výsledek voleb AFD a kam se ti poslanci přiřadí? Protože to zatím je otázka. Ještě zatím nejednali s nikým, takže jak to vidíš v tomhletom směru? Tak co se týče europoslanců za AFD, tak že už se veřejně v médiích vyjádřili v tom smyslu, že půjdou do té frakce ENF, protože v podstatě v europarlamentu není žádná jiná, řekněme, frakce, která by byla blízko politice AFD. Takže tady já nepochybuji o tom, že ti europoslanci za AFD tedy půjdou do ENF. Kolik jich je? Abych pravdu řekl, nevím, z kolika oni se tam dostali teď přesně ten počet. Já právě si taky nemůžu vzpomenout. Oni byli třetí. Oni byli třetí. Ale kolik těch europoslanců... Mě to úplně vypadlo, já se omlouvám. Úplně mi to vypadlo. To vypadlo, no. Jsou tedy třetí jako první, jenom aby jsme si to shrnuli, jako první byli teda Merkelovi CDU, jako druhý tedy ti zelení a jako třetí tam šlo AFD. Nicméně tedy ti půjdou do té frakce ENF. Souhlasím s vámi, že tam to bude teď složitější v tom vyjednávání, protože co já vím, jak vy říkáte rád... Tykáme si, Zdenku. Jo, dobře. Tak jak víš, tak jak ty rád říkáš těch kuloárů, jo, já mám taky pár informací z kuloáru, k těm se dostanu, tak já vím, že i třeba lidovci v tom minulém období na několika projektech třeba právě
spolupracovali klidně i s europoslankyněma nebo s europoslancema z AFD. Mm-hmm. Nebyla to spolupráce vysloveně mezi frakcema, ale byla to podpora poslanců, poslankyň, že prostě jeden nebo dva poslanci z jedné frakce podpořili celkově návrh té frakce druhý. Což teďkon už bude mnohem těžší, protože samozřejmě proti sobě stojí ty dva směry, kde tedy ti zelení jsou zaprvé, nejsou přístupní vůbec k jakýkoliv spolupráci, protože jsou radikální, levicově radikální, ano, ano. Nebo liberálně radikální. To zaprvé a za druhé to vyjednávání prostě to úplně bude zablokovaný. Takže tam o to právě bude, řekněme, ta práce těch europoslanců o to stížená. Jo, když jsem hovořil právě o té podpoře z toho minulého období, tak tam jsem měl na mysli, abych byl konkrétní. Příklad, co se týče otázky genderového mainstreamingu a propagace genderu, protože přece jenom spousta těch europoslanců z CDU, CSU nebo od lidovců, ať už z Rakouska, z Německa nebo od nás, tak přeci jenom někteří z nich jsou pořád konzervativní, takže tam ta podpora od těch jakože pravicově radikálních jako byla možná. Mm-hmm. Jo? Ale říkám, teď to bude mnohem těžší. No, další od lidovců, myslím evropských lidovců, to už máme taky informace, budou odcházet Maďaři, strana Fidesz, která přes 50% vyhrála v maďarské volby a už se vyjádřil, myslím, že včera, Viktor Orbán, že se přidají k té vlastenecké frontě ENF, takže v podstatě by tam opravdu mohla ta vlastenecká fronta, nebo ta třetina, mít poměrně velkou váhu, velkou sílu. Ale nicméně tady se bude hrát, a to je moje další otázka, tady se bude hrát na, především na pozici předsedy Evropské komise. Hmm. A je to také známý, jsou vytipovaní lidé, špicen kandidát. Jo, jo. A tím je třeba Němec Weber, který je, já bych řekl, velmi učenlivým žákem Angely Merkelové. Na dalším takovým tím je Timmermans, kteří jsou samozřejmě pro stávající trend Evropské unie, toho chodu pro migraci, pro vznik superstátu evropského a tak dále. Jak podle tebe budou mít šanci ti vlastenci té frakci ENF, včetně našich dvou europoslanců, jim v těch jejich snahách o, já to řeknu taky na rovinu, zničení Evropy, jakou šanci vidíš, že budou mít tomu bránit? Tak oni tu šanci budou mít díky té jedné třetině, že tam tvoří. Jo? Oni přece jenom nějakou tu určitou sílu díky tomu počtu tam mít budou, bude záležet na tom, jak se jim bude dařit, a teď to řeknu neomaleně, aby tomu rozuměl každý, jak se jim bude dařit oběhnout ty různý europoslance z těch jiných frakcí a přesvědčit je, že zrovna tenhle ten návrh je prostě špatný, aby pro něj nehlasovali, nebo že tenhle návrh je dobrý, aby pro něj hlasovali. Já když zmíním minulý období, tak přesně tohleto obíhávání nebo oběhávání těch europoslanců bylo rozhodující právě v otázce Dublinu 4. Jo, tam nebýt vytrvalosti, houževnatosti a opravdu aktivity jednoho českého europoslance, tak který tohle to zvládnul vlastně během pár hodin a získal tu nadpoloviční většinu vlastně těch europoslanců na svoji stranu, tak jako dneska už bychom ten Dublin 4 měli dávno. To, takže na tomhle tom bude hodně záležet. Zase otázka je, jak se jim to bude dařit právě díky
tomu silnému mandátu, který dostali ty zelení, jo, nebo ti progresivisti liberální. Mm-hmm. Ale nedostali se tam jenom oni samozřejmě, dostali se tam i jiní, nebo i jiné strany, a já si myslím, že tady by mohli nalézt schodu v mnoha otázkách, třeba právě i co se týče s lidovcema nebo s těma dlectěma. Jo. Takže uvidíme, ale myslím si, že šance tam jsou dobrý, a hlavně tam bude záležet opravdu na té práci i těch poslanců jako jednotlivců, jak se každý ten poslanec k tomu danému tématu prostě postaví. Tady jsem dostal našeho posluchače, že AFD bylo čtvrtý a jedenáct, myslím, že i jedenáct poslanců. Na třetím místě byla SPD, tedy sociální demokracie. Já jsem Německa. Na ně úplně zapomněl, ano. Já se omlouvám. Takže CDU, tady máme, CDU má 29 poslanců, zelení 21 poslanců, socialisté 16 poslanců a AFD 11 poslanců. Takže díky za tohleto a Národní strany plus Fides 130, takže to na blokační třetímu nestačí. Tak já bych řekl, že samozřejmě podle toho vyjádření všech těch politiků, kteří o tom hovoří, tak je naprosto jasné, že i v minulém období, když se umělo zpracovat mezi těmi poslanci, a to je ta práce, která právě ty europoslance čeká, kuloární rozhovory, přemlouvání, takže i tam se jim podařilo zablokovat Dublin 4 přes snahu lidovců a socialistů, takže tady v tom případě by i těch 130, jak tady píše posluchač, tak by mohli získat ty hlasy, které by ty největší zrůdnosti mohly zablokovat. Ale zajímalo by mě tvůj názor na jinou věc. Ve Velké Británii vyhrál Nigel Farage se stranou Brexit. Ano, myslím, že z 38%, nebo tak nějak hrozně moc to tam bylo. Jenomže, jak jsem se dočetl, v případě, že Brexit nastane během toho volebního období, tak britští poslanci z této strany Nigela Farage budou muset opustit Evropský parlament, ale nebude se dovolovat nikdo jiný. To znamená, že se ze 751 sníží o ten počet, já nevím, 30, nevím, kolik je, takže se to sníží. Nebude to znamenat výrazné oslabení těch vlasteneckých stran proti unijních, proti migračních? Určitě bude, protože je jasný, kam by směřovali ti europoslanci právě z Velké Británie. Takže tohleto bohužel bude mít negativní dopad. A jenom jak jsi říkal, nebo jak jsi hovořil o těch lidovcích, že se podařilo zabránit vlastně tomu Dublinu 4, že jo, těch socialistů a těch lidovců, tak já jenom tady, abych byl spravedlivý, tak bych jenom řekl, že to byli právě rebelující lidovci, kteří sami ten Dublin 4 potom schodili právě s pomocí ještě i dalších těch, řekněme, jiných politiků, těch euroskeptických, jo, takže... Tady se ptají taky, ty si nevíš, kdo to byl ten poslanec, který tam za to bojoval hrozně moc, já taky nevím, myslím si, nebyl to ještě v té době pan Mach, nebo ten už byl pryč? Ne, pan Mach, ten už byl v té době pryč. A já nechci říkat to jméno, protože k tomu mám svý vlastní důvody, protože já jsem s tím dotyčným europoslancem byl tenkrát v kontaktu a nějak jsme se domluvili na tom, že prostě nebudu jako říkat podrobnosti. Já když něco slíbím takhle, tak zase... Jasně. Jo, ale byl to lidovec, takže... Lidovec. To bych ani neřekl, ty naši lidovci, když vidím, jak se to... No, víš, ono, jak takhle pronikám mezi ty politiky, na té naší politické scéně, tak já zjišťuju jednu věc,
že některé naše politické strany, které teda zrovna se netěší naší oblibě, tak jsou silně rozdělený na konzervativní a liberální. Hmm. Jo? Ani ne tak na levicový, pravicový, ale na ten, na to, už se dneska na to nehraje. Ano. Ale na, ten, na ty konzervativní na ty, a na ty liberální. A já jsem přesvědčený o tom, že do budoucna dojde v některých z těch našich takzvaných zajetých nebo mainstreamových stranách ještě k velkým zemětřesením. Hmm. Jo, my už jsme se s tím teďkon setkali u ODS, že setkali jsme se s tím u ČSSD, teďkon Visfoldina a tak dále. Jo, ale ono to není jenom u nich, ono je to ve více. Ale neříká se to veřejně. Stejně tak, jako se veřejně neříká, a teďkon já začnu o těch kuloárech, protože ty už si to tady naznačil, předseda Evropské komise. Tak já jsem se právě z těch kuloárů dozvěděl, že jsou velký tlaky na to, aby předsedkyní Evropské komise, a prý je velká šance, že to tak dopadne, takže se stane Angela Merkelová. Taky jsem to slyšel, ale na druhou stranu jsem zase četl, že Angela Merkelová chce dokončit svůj mandát. Hmm. Jestli to není jenom kouřová clona. Hmm. Mohla by být, ale probíralo se to nejenom v Německu na vysoký politický úrovni, ale probíralo se to přímo i v Evropské komisi v Bruselu. No tak pokud by byla předsedkyně Evropské komise Angela Merkelová, tak si myslím, že by šance na, řekl bych, restart Evropské unie se asi spozdila, pokud ne úplně zastavila. A znamenalo by to mnohé nepříjemnosti, které by nás měly potom čekat. Než se k ním těm nepříjemnostem dostaneme, tak já bych se tě rád zeptal Zdeňku na jednu věc. Vrátím se do České kotliny. Já jsem čekal, že volby dopadnou tak, jak jsem čekal. Já jsem tady už říkal jednou ty své předpoklady, trefil jsem se do ANO, že dostanou 6 poslanců. Zaplať pánbu jsem se netrefil do Pirátů, protože jsem počítal, že budu mít o jednoho víc, měli jenom 3. No. Jsem rád, že ses netrefil. Taky. A netrefil jsem se ani do ODS, protože jsem počítal, že budu mít 2. Ale trefil jsem se do SPD, že budu mít 2, a dokonce jsem si tipnul pana Davida a pana generála Blažka, kterého jsme velmi podporovali. Oba dva jsme velmi podporovali. Ale SPD a tito dva naši europoslanci z České republiky jsou jediný z vlasteneckých stran. Proč neuspívají nejenom v eurovolbázinku, ale i v ostatních volbách v České republice, to znamená v senátních, v parlamentních, ale i v krajských volbách, proč neuspějí ta alternativní strany, alternativní hnutí? Proč jsou neviditelné? Já jsem typoval, že opravdu ani jedna z těch přehršle vlasteneckých, jak se označují, tak že se tam nedostanou. Proč myslíš, že tomu tak je? Tak já jsem přesvědčený o tom, že ty strany v podstatě se ukážou vždycky až před právě nějakými těmi volbami. A přece jenom, když člověk chce, nebo když strana chce hlas po člověku, tak tomu člověku musí něco nabídnout. A mě tady ta nabídka vůči těm lidem jak si chybí. Jo? Takže to je první věc. A druhá věc je ta, která s tím úzce souvisí, že přece jenom je tady SPD. SPD si vybudovalo určitým způsobem nějakou pozici na politické scéně. Není tajemstvím, že je nejsilnějším, řekněme, politickým subjektem, já teda nemám rád slovo subjekt, ale teď ho použiju, a je jasný, že lidi jako jedno z kritérií pro volbu do kamkoliv si zvolí přeci toho,
kdo v jejich očích má tu šanci se někam dostat a někam posunout. To znamená, volí toho nejsilnějšího. Vždycky to tak bylo, je a bude. Samozřejmě mě tady na jednu stranu trošičku chybí taková ta, takovej ten, abych to neřekl špatně, ten výběr, jo, mezi těmi, když to nazvu, vlasteneckými stranami. Na druhou stranu ale je potřeba se podívat, co kdo pro tu danou věc udělal. A do minulosti, co za nimi je. Tak, a tak dále, a tak dále. Takže to, že se nedostali, nebo to, že nedostali tyhle ty malinký straničky, ono jich taky bylo strašně moc, hlasy, tak je prostě bohužel výsledkem toho, že ty strany nenabízejí nic. Oni hlavně nejsou vidět. A tím pádem nejsou vidět. A teď se dělám ještě na takovou jednu záludnou otázku. Já jsem si říkal a sledoval jsem ty strany, které šly těch 40 do těch evropských voleb a říkal jsem si, tak na kterou já osobně, kdybych nevolil SPD, bych si vsadil podle programu, který jsem se stačil přečíst, podle osobností, které tam mají, podle toho, jak se profilovali. A kromě dělnické strany sociální spravedlnosti, která se tady profiluje už 15, 16 let nebo 17 let, neuhne ani o milimetr od svého programu, který je mimochodem perfektní, tak ta má bohužel tu nálepku, které se nezbaví. A ta se neustále přiživuje, své si k tomu neblaze přispěli pan prezident Zeman opakovaně. Ale já jsem tam kromě teda téhleté strany neviděl žádný jiný subjekt nebo politickou stranu nebo hnutí, abych teda nepoužíval subjekt, které by mě oslovilo, Zinku. Některé osobnosti byly celkem, kterých si vážím, například hnutí nebo strana, já nevím, BOS. Tam kandidoval jako volební lídr bývalý ministr vnitra, bývalý vyslanec Ruské federace na Ukrajině, skvělý člověk, moudrý člověk, vzdělaný člověk Jaroslav Bašta. Ale nikdo o ní, ani já jsem, když se o to zajímám, jsem nevěděl, co a jak. Jak ty by si poradil, je to chyba, protože SPD by potřebovalo parťáka. Nejenom v eurovolbách, tam mají NNF, ale tady ve sněmovně. Co ty by si jim jako člověk, který se tím zabýváš opravdu pečlivě a dopodrobna, poradil, teď mluvíme o těch slušných stranách, ne o těch vyžírek, jo? Jako jsou strany, které tam jdou jenom kvůli 1%. Ano. A penězům tím pádem. Ale co ty by si těm hnutím a stranám poradil, aby se v tom zbývajícím čase do parlamentních voleb zviditelnili, aby vešli do povědomí lidí, aby tam to SPD nebylo samo. Tak určitě můj recept na to je, že ty strany by měly začít dělat řekněme kampaně, ale ne vysloveně politický kampaně ve smyslu volte nás, ale otvírat témata. Témata, který ty lidi zajímají. Samozřejmě problematický témata. Nabídnout ale nenabídnout je jenom formou kritiky, ale taky i nabídnout to řešení. Tak. A to je to, co tady prostě není. To žádná strana, o kterých se my teď bavíme, tak nedělá. Jo? To je přesně to, že oni se objeví jenom před těma volbama, a nebo když už třeba jsou trošku vidět počas mezi, v tom mezidobí mezi těmi volbami, tak přicházejí jenom s tou kritikou. A pokud by dělali kampaně, takový aktivní, do kterých by se zapojovali i lidi, a ono to jde, protože já v podstatě, na tom je založená moje práce a já jsem v podstatě samostatná jako jednotka, jako občan. Jo. Takže když to dokáže jeden občan něco takového rozhejbat, tak já si myslím, že pro politickou stranu, která je registrovaná, jo, a není tedy moc viditelná, ale má kolem sebe tým nějakých lidí, tak by to měla být hračka. Jo, a
Tohle to je právě, to mi právě chybí. A já pořád říkám, a teď budu možná trošku opakovat slova prezidenta Zemana, který říká, jestli se chcete někam dostat, snad to teda řeknu správně, tak pracovat. Protože jenom z hloupých řečí prostě nic nevzejde. Jako ty lidi neutáhnete na pěkný řeči. Takže to je můj takovej recept. Jo? Co říkáš někdo na to, že většina těch takzvaných vlasteneckých stran si před těmito volbami jako hlavní téma vybralo nadávání a dehonestování SPD. Já jsem tady prohlásil v jednom ze svých pořadů, že největším nepřítelem před evropskými volbami nebo před volbami do Evropského parlamentu nebyl mainstream, nebyl establishment, ale protože se SPD hlásí k alternativě k současnému politickému směřování, tak největším nepřítelem alternativní SPD byla alternativa sama. Já jsem tam slyšel na ní nadávat z mnoha stran. Co by si poradil? Myslíš si, že to je negativismus a nebo hloupost těch lidí, kteří se... Oni usilovali o stejný elektorát voličů. Protože voliči ANO, ODS, já nevím, Pirátů, ty se těžko budou přemlouvat. Ale co by si jim poradil? Myslím, v rámci té negativistické kampaně, kterou oni dělali. Tak já, když to vezmu ze svýho pohledu a takového nějakého toho... Jseš nestraník, takže... Tak jakýkoliv útoky na, řekněme, stranu, a to jedno, jestli je to SPD nebo jiná, jo, i když tady samozřejmě nejvýraznější je SPD, protože je nejsilnější, tak místo těch útoků, kdyby ukázali tedy ty kritizující strany, že to umějí líp, nebo že nabízejí něco lepšího, nebo že mají lepší řešení, tak jako potom ať si kritizují, ale většinou takhle, řekněme, křičí straničky nebo různý tyhle ty uskupení, které v podstatě nic jako nenabídnou. Ano, nebo, a nebo není za nima vidět nějaká jako práce. Jo? Nebo takže místo... Víte, teď myslím posluchače, víte, mně to přišlo tak, jako kampaň Drahoše, plivání na Miloše Zemana. Jo? A jako kampaň, která je založená jenom na dehonestaci někoho druhýho, mi přijde za prvý neférová a za druhý strašně jako hloupá a potupná. Takže to je asi všecko, co bych k tomu jako mohl říct. Já třeba osobně, i když samozřejmě mám taky kritický názory, to ne, že bych neměl na více směru, tak já jako spíš se snažím prostě dál jako pracovat a jít dopředu, a než to, abych na někoho jako vysloveně útočil. Ono taky je rozdíl mezi kritikou a mezi vysloveným nenávistným útokem. Takže to je asi tak všechno, co bych k tomu řekl. No. Ještě k tomu se další otázka váže. Docent Valenčík tady opakovaně v mých pořadech tvrdí, že politické strany a hnutí dělají chybu, v podstatě opakuje nebo analyzuje to, co si říkal. A on říkal, politická strana musí přijít pojmenovat problém. Žádná politická strana, a já dodávám za sebe výjima SPD, nepojmenovala problém. Tady ten problém je v podstatě jeden jediný, to je fungování a směřování Evropské unie a s tím spojené všechny ty nepříjemnosti. A za druhé analyzovat ten problém, jasně ho vysvětlit a nabídnout řešení. Protože ono je velmi jednoduché říct, teďka se obracím na ty menší straničky, kteří říkali vystoupení z NATO, vystoupení z Evropské unie. Ani od jedné strany, od jednoho jediného lídra jsem neslyšel, jak chtějí vystoupit z NATO, jakým způsobem chtějí vystoupit z Evropské unie. To jsou jenom
hesla, proklamace, ale to řešení nenabízej. Jakým způsobem, Zdenku, podle tebe seš člověk, který se v tom velice zběhlý, protože děláš svou práci dobře. Z politiky seš ve styku i s nejvyššími. Jak poradím, aspoň aby to posluchači naši věděli, jakým způsobem by se oni měli prezentovat s tím návrhem řešení? Tak oni si můžou vzít, a pokud sami nedokáží třeba něco vymyslet svýho, tak se můžou inspirovat v zahraničí a můžou se třeba inspirovat přímo v Anglii u Faráže, který, jak jsme ho zmiňovali, tak tam teda ty volby do Europarlamentu vyhrá. A za chvilku. Za chvilku, samozřejmě, protože Britové toho mají plný zuby. Já jenom trošku odběhnu s takovou poznámkou. Není to ani měsíc, kdy v Londýně byla obrovská demonstrace, kterou mainstream úplně přešel. Hmm. Tam byla obrovská několika stotisícová demonstrace, opravdu, kdy lidi tam demonstrovali pro okamžitý tvrdý Brexit. Angličani, jo, nebo tedy Britové. Takže, a o tom se vůbec nikde nemluvilo. Oni ho prostě chtějí. Oni ho prostě chtějí. A tak se mohli inspirovat, jak to udělal Faráš. Jak Faráš vlastně přesvědčil většinu ve Velké Británii, prostě, že Brexit je ta správná volba. Ale to už nikdo, právě kdo hovoří o tom, že teda chce Chexit, nebo že chce vystoupení na to, to už nikdo neřekne. Jo? Jak? A to je právě to, o čem my se tady teď dokola bavíme. Protože podle článku 50 Lisabonské smlouvy jsou jenom dva způsoby, taky to do nekonečna opakujeme. A lidi, a bohužel to říkali i někteří lídři těch menších stran, že to je okamžitý vystoupení a tak dále a tak dále. No to slyšíme dnes a denně, ale já jsem nikdy neslyšel, jakým způsobem to udělat, když to v podstatě podle současné evropské a české legislativy nelze provést. Oni vyčítá, a co říkáš, další otázka, co říkáš tomu, že spousta těch alternativních stran, straníček, ale i etablovaných stran vyčítala, a mainstreamu samozřejmě, SPD, že oni jsou euroskeptičtí, oni navrhují vystoupení z Evropské unie nebo aspoň přijetí toho referenda, ale potom se snaží do té Evropské unie nacpat, teď používám jejich slova, co nejvíce svých kandidátů. Tak jak by si na tento jejich mainstreamový útok odpověděl? Tak já nevím, když chci něco rozložit, tak přece do toho doupěte musím vlíst, ne? Mně to přijde jako nejlogičtější, protože zůstat za stěnou a to jako nejde. Jo? Takže mně přijde nejschudnější cesta, pokud chci něco změnit nebo něco prostě, teď to řeknu lidsky, rozbít, protože tady je potřeba prostě ten bruselský aparát rozbít, to no, jako je. O tom žádná, tak nejlíp se to asi dělá z toho jádra zevnitř. Jo? To je můj názor a jsem přesvědčený, že ten názor je jako správný. Jediný správný. Jediný, jinak to nejde. Samozřejmě. Co říkáš na to, že i mnozí takzvaně alternativní weby a různé ty, a hodně to bylo i v diskuzích, tvrdí, jestliže nechcete Evropskou unii, tak nechoďte k volbám, ať dáte najevo svoje pohrdání k Evropské unii. To je úplně nejhorší, co jsem zaznamenal. To je jedna z nejhorších věcí vůbec, co jsem skutečně zaznamenal v souvislosti s evropskými volbami. A to tyhle si naprosto hloupí, naprosto neuvěřitelný výzvy k tomu, aby lidi nechodili k volbám. Volby jsou zatím, ať si o nich myslíme, jestli jsou zmanipulovaný, nejsou a tak dále, pořád jsou, to je to jedna možnost, kdy my můžeme něco ovlivnit. Jo? A, jediná v podstatě. A hlavně v podstatě ano. Hlavně v podstatě jediná. Já samozřejmě mám k volbám taky, jako já si taky myslím, že tam dochází k manipulacím, ale prostě je to jediná volba, je to jediná možnost. Přesto, ať si o tom myslím, co si o tom myslím,
která nám ještě zůstává. A nechodit k volbám do vlastně, kde se jedná o vyslání našich politických zástupců do nadnárodní organizace, která přímo ovlivňuje naši politiku. A život. A naše životy. Ano. A přímo my vlastně přijímáme přes 75% legislativy, ano, z Bruselu. To už se vůbec nepíše tady ty zákony. To si lidi... Já se teďkon vymezím vůči ještě jedním komentářům, protože s tím se setkávám od roku 2015 a já se přiznám, že tady už budu tvrdý a nekompromisní a že už mě takový lidi opravdu nebaví. A to je názor, kdy lidi píšou, mě nezajímá, co se děje v Evropské unii. Mě nezajímá nějaký Evropský parlament, Evropská unie, mě nezajímá Německo, mě zajímá jenom to, co se děje u nás. To je v dnešní době, to je něco tak neuvěřitelně nebezpečného takhle uvažovat a takhle přemýšlet, že to je, jako já to nechápu a já to opravdu jako vnitřně nerozdejchávám, protože ta unie má opravdu na nás maximální vliv právě v tom přísunu té legislativy, v té, jak tomu mnozí říkají, té diktatuře a těmhle s těm věcem. Tam je to i provázané samozřejmě ekonomicky, vis dotace, vis odvádění, že jo, těch dividend neuvěřitelného množství a tak dále, do toho já se nechci teď moc zamotat, ale Evropská unie prostě ovlivňuje každýho jednoho člověka v této zemi minimálně těma 75%, tedy tím procentuálním poměrem té legislativy, který my přijímáme. Co říkáš ještě tomu názoru, a taky jsem se s tím na diskuzích setkal, když jsem si je pročítal, já tam moc nechodím, ale občas přece jenom chci slyšet názor vox populi, vox dei, tak ať si udělají ten super evropský stát, ty Spojené státy evropský, ať nám teda zrušejí ty hranice, vždyť tady na ty vesnici u mě, to jsem tam čet, se stejně nic nezmění. Ale takový názory jsou tady taky. Ať si udělají ten stát, když to chtějí. My stejně proti tomu nic neuděláme. Mně na ty vesnici se stejně nic nezmění. A to je ten zásadní omyl. To je zásadní omyl. To je obrovský zásadní omyl. Já bych doporučoval, ono to sice není vesnice, ono je to malé město, ale ať se občané, kteří takto přemýšlí, ať se zajedou podívat třeba do malého východoněmeckého města Halle an der Saale. A to město, já když jsem tam pracoval v roce 2011, tak tam jste potkali východoněmce, typický. Jo, když to řeknu jednoduše. Dneska, když tam přijedete, tak je tam potkáváte taky, ale na ulici už v menším množství. A to centrum, tak tam to už je úplně jinak složený, a to ať etnicky, nábožensky a podobně. Protože tohleto město, ač je univerzitní, tak tam v podstatě tím, že bylo napůl vylidněný, tam byl každý druhý činčák vylidněný. Tam východní Němci utíkali na západ. Takže tam to doplnili právě těma takzvanýma chudákama, uprchlíkama a jako... Už dlouhodobě tam lidi prostě, ty místní, si stěžují na to třeba, že jako posvětnění se neodváží vyjít ven na ulici. Jo. Přitom asi tam pamatuju krásný třeba Salzfest a tak. Tam se furt něco konalo, i když říkám, to není velký město. Dneska už je to tam prostě jinak. Už je to, jo, tam šárie právo. A ono na těch malých vesnicích tady by to mohlo být hodně rychle taky tak. To není žádný strašení, to je prostě to uvědomění si toho, že když bude ten superstát, tak bude i jedna supervláda a ta supervláda si bude rozhodovat bez toho, aniž bychom ji už my do toho měli jakýmkoliv způsobem možnost jako kecat, zasahovat a už se nás nikdo na nic nebude ptát. Jo? Takže... Normálně na mě jsem šoupnul a hotovo. No samozřejmě, tak oni sem pomalu, ale jistě, ale ne takové množství jako třeba do Německa nebo do toho západu, ale... Nevěří to. Já už mám ze tří nezávislých zdrojů
Jedna paní pracuje na ruzinském letišti, záměrně neříkám Václava Havla, protože já to neuznávám. Já taky ne. Tam pracuje. Potom jsem dostal od druhého člověka, který tam pracuje taky. A teďka mi včera přišla SMSka od paní, jejíž dcera je stevardka. A všichni tři mi říkají, to, co se teď objevilo i na mainstreamu z Německa, a to jsou noční tajné přílety letadel plných migrantů, které nezajíždějí normálně k terminálu, ale přímo do hangáru, kde čekají, už autobusy a ty rozvážejí. A když mi lidi říkají, já tady žádný černochy nevidím, já tady žádný Araby nevidím, tak já říkám, běžte do většího města, běžte se podívat do Prahy, běžte se podívat k nám na Kladno. Tady už jich máme plno. Pohybují se těch obchodních centrech a všude tam, kde je hodně lidí. A jak když čtu knížky Billa Warnera, tak oni mají taktiku, že jsou placeni takoví ti islámští skauti, kteří chodí a jsou za to placeni, aby byli vidět, aby si na ně zkrátka lidi zvykli. Oni nedělají atentáty, oni nedělají agresivní politiku vůči lidem, ale oni jsou vidět. Zdenku, jsi v Německu, je to tam taky takhle podobně? Tam už se přiznali, že tam jezdí 300 tisíc těch migrantů za poslední rok, tam přivezli letadla. Já tohle to trošičku uvedu na pravou míru tím způsobem, že se vrátím trošku do minulosti. Já to takhle čet, u nás na mainstreamu. Ano. Ono tohle, to, co si teď popsal, tak to se děje v Německu naprosto legálně a naprosto vlastně otevřeně už od druhé poloviny od září roku 2016, kdy tam vstoupili v platnost ty takzvané přesídlovací programy. O nich jsme se kdysi bavili hodně, jsme to propírali ať už na webu nebo i tady v rádiu. A tyhle ty přesídlovací programy, ty právě v Německu jedou od poloviny roku 2016. Samozřejmě tak, jako teďkon, ta situace, kdy si lidi teprve začali všímat, že ty letadla, co přiletějí, zajedou do hangáru a tak dále, hlavně v noci, tak to se začalo objevovat takhle vlastně na německých alternativních webech jako vůbec první zprávy tohodle z toho druhu. A teprve až posléze, až později vlastně o tom začal psát i mainstream německý a nakonec teda samozřejmě německá vláda to přiznala že probíhají tyto... Oni tomu říkají transfery. No, ale jsou to ty přesídlovací programy přímo. Jo, ty přesídlovací programy, ty jsou zmíněny třeba právě v New Yorkské deklaraci o migrantech a uprchlících. Oni jsou podepsaní, oni byli podepsaní, pokud si matně vzpomínám, tak oni byli vypracovaní i na oni jsou vypracovaní i na úrovni Evropské unie a dokonce i my jako Česká republika jsme zavázáni a vázáni je plnit, ale naše vláda ani ta Sobotkova si nedovolila tam uvádět počty. Jo, kdežto v minulém roce, tuším to bylo, vláda Angely Merkelové a teď se dostáváme k tomu počtu, který se jmenoval 300 tisíc, tak ta se zavázala k tomu, že bude tedy přijímat ne 300, ale 250 tisíc právě tyhle z těch migrantů ročně. A pozor, protože už věděli, že už jim lidi uprchlíky váleční nežerou, tak z nich začali dělat, tak z nich udělali v uvozovkách, udělali levnou pracovní sílu, která je teda strašně potřebná. Jo, bez ohledu, i když nepracují nikdy. Ano, bez ohledu na to, kolik nezaměstnaných v Německu je a práceschopných lidí, myslím teďkon. A za druhé z nich udělali vlastně migranty, který Německo potřebuje na to, aby udrželo tu porodnost. Jo? Demografickou křivku. Tu demografickou křivku. Takže tohle to není nic novýho, nic tajného, akorát u nás to začalo, jak říkám, v Německu v polovině roku 2016, u nás pravděpodobně, nebo zřejmě až teďkon.
Já jsem teď dřív, jsem o tom takhle mluvil, ale teď už mi to potvrdili 3 lidi. Já jsem vždycky říkal, prosím vás, nějak to vyfoťte nebo natočte na to, ale na druhou stranu se nedivím, že ty zaměstnanci, kdyby si to teďka natáčeli, takže by okamžitě letěli, protože zase jsem dostal, a to je moje otázka, co říkáš tomu, že mi napsala jedna posluchačka, že v zaměstnání v zahraniční firmě neprozřetelně se prořekla, že volila SPD do Evropského parlamentu a dostala panáka. Protože tam bylo volit SPD zakázáno pod sankcí propuštění ze zaměstnání. Tak já nevím, jestli tohle to náhodou není už protiústavní přímo, ne-li protiprávní, protože každý má mít... Je to protiprávní, ale ten zaměstnavatel si to, ten si to krásně řekne snižování stavu a já nevím, co ještě. Jo, vždycky ten zaměstnavatel si to... Je to tak. Tohle to se děje i v Německu ve velkém a tam vůbec... Já jenom, když uvedu příklad teďkon, tam například od roku 2014... stoupla nenávist a vůbec ne nenávist, ale i ty boje proti AfD už do takových absurdit. Kdy si představ, že v jedné vesnici, teď nevím už, jak se jmenuje, ale já to mám tuším na Facebooku, dokonce i místní hasičský sbor ultralevičákům nebo ultraliberálům pomáhal s žebřiňákem sundavat volební plakáty AfD. A při tom poškozování a ničení nebo odstraňování předvolebních plakátů jakýkoliv politický strany je nezákonný a jako právně je to tam pod velkýma pokutama minimálně. Ale tady to, a ještě se u toho nechají vyfotit, jo, s tím, že při nějakém... Dvojí metr samozřejmě, to je jako všude v celé Evropské unii. Ano. Dvojí metr. Zdeňku, další otázka. Mluvil jsi o tom, že ta averze vůči AfD narůstá i do fyzických útoků, ale to u nás taky. Podívej, teď byl dvakrát za sebou napadený Ladislav Jakl. Teďka byl ve Zlíně, potom byl v nemocnici. Já ho příští týden chystám oslovit, aby nepřišel k nám, už tady u nás byl. Tak co říkáš na tohle, to, že ho napad někdo jenom proto, že je v Radě pro rozhlasové a televizní vysílání nominovaný a schválený sněmovnou, ale celou, ale nominovaný SPD, tak byl dvakrát napaden. Já jsem docela překvapený, že ty útoky na ty, řekněme, politiky nebo na ty osobnosti, které jsou viditelné veřejně, že tady začaly taky takovýhle útoky, protože já jsem si vždycky říkal, když je to v uvozovkách normální v Německu, tak přece jenom my tady v České, nebo lidi v České republice do takových extrémů nezajdou a ouha, je to tady. Ona bohužel se nám tady vychovala generace mladá, která je vychovávaná právě, a já se to nebojím říct, vychovávaná k násilí a vychovávaná prostě k intoleranci vůči každému nebo vůči všemu, protože jim je dáváno za i tím politickým mainstreamem, že oni vlastně můžou všechno, že oni, tedy to vidíme, oni můžou být čím chtějí, kým chtějí, dělat si, co chtějí. V podstatě ve škole na ně nemůžou, rodiče na ně nemůžou, nikdo na ně nemůže. No tak co potom z toho vzejde, jo? A to trošku odbočujeme, ale vrátíme se k tomu třeba ještě dneska v jiné souvislosti. Ale samozřejmě, a tohle z toho bude přibývat. Tohle z toho bude přibývat, protože oni, jak jsem před zhruba rokem říkal, ve volbách do Evropského parlamentu ten liberální mainstreaming prostě oslabí. A oni vědí, že tím, že Evropská komise půjde od válu, Juncker a tyhle cty, tak samozřejmě oni vědí, že i touhle cestou je tam velký riziko, že oslabí a oni budou kolem sebe kopat. A oni kolem sebe samozřejmě kopou. A ne málo. Takže tohleto, to jsou prostě věci, kterým se ani do budoucna stoprocentně nevyhneme. Jo? No jak já jsem taky už dostal SMS-ku od jednoho takového sluníčkáře, který protestoval pravděpodobně za milion chvílek, že
za to, co tady říkáme, takže sem přijede a že si to se mnou vyřídí ručně, že mu je 30 a že je namakanej. No. A tadyhle ty věci, že mě zmlátí. A já jsem říkal, no tak sem přijet, jestli chceš, ale já tě k nám dovnitř nepozvu a jestli tam vnikneš násilím, tak budeš velmi litovat. Protože samozřejmě bych se bránil a bránil se velmi účinně a to já říkám lidem, prosím vás, musíme se naučit se bránit. Protože pokud se nebudeme bránit tak, jak chce Evropská unie, tak dopadneme podobně jako v Německu, kde už se, a to mi potvrď, jestli to tak je, lidi na ulici bojí mluvit proti migrantům i mezi sebou. Jako veřejně určitě ano. Ne. To, ale tohleto to jako nedělali, nebo nedělali tohleto, jako je tam dlouhodobý trend. Jo? Tam prostě vůbec, v Německu je specifický v tom, že Němcům je pořád dávaná ta vina za ty hříchy druhé světové války. Takže samozřejmě, že oni mají ty, zase to řeknu, aby to pochopil každý, ty pusy zavřený minimálně na té veřejnosti, jako už dlouhodobě. To není jenom otázka dnešní doby. Já jsem akorát, ale zase je tam rozdíl třeba mezi bývalým východem a bývalým západem. My jsme byli jednou svědkem toho, kdy tam takový chudák uprchlík mladej, jo, měl na sobě Nike asi za 300 euro a oháknutej byl úplně, oni mají oblíbený ty značky Nike a Adidas, já nevím proč, ale prostě to tak je. Asi je dotujou ty. Tak je to možný, já si to myslím taky, tak on tam chodil s kelímkem po tom U-bánu, po tom vlaku, ty podzemky a žebral tam peníze a dvě takový starý babči Němky se do něj teda pěkně pustily. Takže tam bylo pozdvižení a to když jako někdo začne, tak oni se pak ty ostatní přidají, ale někdo musí mít v sobě tu odvahu něco říct, vyslovit nahlas a ta odvaha u těch lidí je vlastně bohužel ušlapaná tím, jakýma prostředkama proti těm lidem se jde, no. Ale to mi připomíná, je to tak? Já jsem když četl knížku z Divokého západu Osídlování začátku západu. Tam oni tam vypěstovali velikánský psi speciálně proti medvědům. Měli smečku. Ty psi toho medvěda, toho grizzlyho ohromného rozsápali. Ale vždycky sebou měli foxteriéra. Protože oni ty psi doběhli toho medvěda, obklíčili ho a stáli v kruhu vedle něj a neútočili. A protože byli velký, rychlejší, tak ten foxterrier přiběh, až teprve poslední, ale ten nezaváhal ani vteřinu a první na toho medvěda skočil, sice ze zadu, aby většinou teda zařval, jo? Ale byl tak statečný ten foxterrier a proto je chovali. A jakmile tam viděli ty psi veliký, ty medvědí psi, tak potom na toho medvěda šli, byli třeba 10, 12 a rozsápali ho. Ale musel tam přijít jeden prcek, který to sice odnes mnohdy. A taky to i s tom Německu s těma lidma. Není, že tam musí někdo se objevit, který by je zvednul. Nečekají oni Němci na pořádnýho. Já vím, že tam vůdcovský princip to je taky takový, ale ošemetný, ano. Ošemetný, ale nečekají oni na nějakou osobnost, ohromnou osobnost, která by je zvedla. Teď před přestávkou jenom poslední otázka. Já jsem se s tímhle s tím taky setkal často, teď už teda míň, protože oni tam samozřejmě ty akce, takový ty aktivistické akce, demonstrace ochably dost, ale dám ti zapravdu, že s tímhle tím názorem jsem se tam teda setkával hodně často, prostě nějakou tu vůči osobnost, kdo nás povede a to. Já jsem jinýho názoru, já jsem názoru toho, že my žádnou vůdčí osobnost nějakou megalomanskou nepotřebujeme, ale ty lidi to prostě očekávali a tenhle ten názor tam zazníval. Já opravdu jenom krátce, podívej se, Itálie se bojovala šíleným způsobem s teda obyvatelstvo, s migrací, tam byly na jihu Itálie, tam byly útoky na obyvatele, vyhazovali je z domu, tam si dělali barikády dokonce, stříleli se tam. Nic se s tím nedělo. Objevil se Matteo Salvini. A podívej se, stal se ministrem vnitra, vicepremiérem a Itálie přestala přijímat migranty.
přijímala asi za loňský nebo za letošní rok asi 600 migrantů, skutečných migrantů, kteří utíkali z obavy o život. Tedy uprchlíků. Uprchlíků, mm-hmm. Ne migranty, uprchlíky. A musel se tam objevit člověk, chlap. Mm-hmm. Podívej se, proč vyhrál u nás do eurovoleb generál Blažko. Čtvrtý nejvyšší počet preferencí, 48 tisíc. Hmm. Tak tam je to jasný, protože chlap. Osobnost, ano. Chlap. Tak asi si myslím, že se neobjeví nějaký takovejhle člověk v Německu. Já se obávám, že ne, protože tam má, řekněme, tu vůdčí pozici teďkon strana AfD. A, tam jsou ženský. No, tak je tam Gauland. Gauland, a když se podíváme na Gaulanda, tak on je tak, jako můj šáhl, já se přiznám, jo, já mluvím otevřeně, já se přiznám, Gauland není zrovna můj šál ani kávy. Co, ani můj, protože jako některý ty jeho myšlenky jsou teda těžce proti mému smýšlení. On prohlásil o Benešových dekretech. No, ne jenom o Benešových dekretech. On, ale jenom pro nás tady. Tak, on prohlásil i o Wehrmachtu, že to byly, já nevím, pomalu hrdinové, nebo to. Jako tohle to se mi teda opravdu hodně nelíbí, ale ono se to nelíbí i hodně, nejenom členům, ale i poslancům toho AfD. Nicméně Gauland má zase prostě jiný věci a jsou jiný důvody, proč ho tam zvolili do toho vedení. Ale abych se dostal zpátky k tomu, nemyslím si, že zrovna on nebo Alice Weidel jsou lidi, kteří by byli takový ty tahouni, jako aha, právě v tom smyslu jako Matteo Salvini. Jo. Tam by, jako do toho vedení toho AfD, když se teda vracíme zpátky k tomu Německu, tak tam bych si představoval opravdu nějakou takovouhle, řekněme, silnější osobnost. Já když jsem mluvil o tom, že nepotřebují lidi jako tu silnou osobnost toho tahouna, tak já jsem to myslel jako v tom smyslu, aby se nějakým způsobem jako sjednotili, jo, aby, jo, ale on, možná, že se pletu, jo, ono opravdu asi to tak funguje, že prostě ta ikona tu musí být, no. Vážení přátelé, máme 20 hodin 5 minut, my si dáme do 20. hodiny 20. minuty se Zdeňkem chytrou přestávku, protože abych se vám přiznal, tak já se potřebuji napít, ty asi tak si dáš trochu če, a pak budeme pokračovat. A vy budete moct volat na telefon, známý telefon do studia Beta 731 720 756, anebo psát SMSky, které už tady některé objevili. Takže ve 20 hodin 20 minut naslyšenou. A jsme tady opět zpátky se Zdeňkem Chytrou. Zdeňku, vítej, ještě jednou dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer posluchačům, dobrý večer. A ještě než dáme prostor vám, vážení posluchači, Zdeněk pro vás má ještě jednu informaci o CDU. Ano. K těm volbám do Evropského parlamentu je důležitý zmínit ještě dvě zásadní věci. Ta první věc se týká i strany zelených. Tam proběhla totiž pár dní před volbami obrovská kampaň takzvaných mladých youtuberů v Německu, kteří začali masově vyzývat k tomu, aby lidé nevolili CDU a SPD, teď myslím sociální SPD demokraty, ano, německý. A dva dny před volbami masově, lavinově vlastně o tom otiskli zprávu i mainstreamový média, takže jim udělali obrovskou reklamu, na který taky vyhrála právě strana zelených. Takže to je první věc. A druhá věc, ta se týká tedy přímo Angely Merkelové a CDU, tak ta překvapivě právě i na základě toho debaklu, kdy CDU nedostala tolik hlasů, kolik si představovali, tak se najednou Merkelová distancovala od Kramp-Karen a Annegret
Kramp-Karrenbauer, což je předsedkyně nynější AKK. AKK, přezdívka, ano. A ona stáhla svoji podporu a vlastně ty Kramp-Karrenbauer a prohlásila, že nemá na to, aby se stala kancléřkou. Hmm. Jo, potom, co vlastně skončí Merkelový její mandát. Takže tam... To je zajímavý. Ano. Psalo o tom Die Welt a zřejmě i další německá mainstreamová média. Já jsem to četl teda dneska na Weltu. A je vidět, že i v tom CDU začíná docházet k velkému zemětřesení, kdy vlastně Merkelová podráží nohy ženě, ty Kramp-Karrenbauer, kterou vlastně vynesla do toho předsednického křesla. Toho čela, ano. Ano, tyhle ty strany. Takže to jenom ještě dva takové dodatky k tomu, k těm volbám do Evropského parlamentu. Tak a už začneme na posluchače. Ježíš, teď si to zase otočilo, sakra. Tak, dobrý večer. Zdravím vás, pane Kapale, a vašeho hosta, pana Zdeňka Chytru. Chci vám strašně moc poděkovat. Díky vám má člověk přehled o tom, co se děje. Pan Chytra je úžasný člověk a Svobodné rádio super. Přeji hodně sil a pevných nervů do další práce. Ať se vám oběma daří, vaše posluchačka Vlasta z Teplic. Tak zdravím do Teplic, paní posluchačko. Paní Vlasto, děkujeme moc za podporu. Vždycky nás to opravdu potěší. Zdenku, to by asi taky vy. Taky. Protože ona to není lehká práce, co si budeme povídat. To rozhodně není. Tak máme tady telefonát, tak já ho vemu. Tak dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady Petr z Brna. Jsem ve vysílání? Nebo ano, přímo ve vysílání jste. Dobrý den, měl bych dotaz na pana Chytru. Jednak bych se chtěl zeptat, dva dotazy krátký. Chtěl bych se zeptat na kvóty ohledně migrantů, protože pořád slyším výkřiky, že Česká republika bude něco platit v médiích, jakože vždycky nějaký prostě jednou za 14 dní prostě vždycky vyjde nějaký článek, že nesplnila kvóty. Jaký je stav právní dneska ohledně migrantů, myslím, ty kvóty. Jaký je dneska stav, jestli jako je to pořád bráno vážně, nebo už se to prostě odsunulo někam jako pryč a už to bráno jasný, vážně. Jasně, rozumíme. A druhá otázka? A druhá otázka, že paní Merkelová, Frau Merkel bych chtěla hrozně ráda pořád jako nám přijde ty migranty, jestli by nešlo prostě migrantky ženského pohlaví, svobodný, bezdětný, a já bych si za německé sociální dávky jednu vzal klidně. A jako dobře, vlastně mě zaplatili, vlastně Německu mě zaplatilo tady bydlení 21 tisíc, by dostávala a já už bych ji integroval. Jestli prostě Frau Merkel něco takového, jako, že by se pak, zabilo by se mouchy, dvě mouchy jednou ranou. Jednak prostě by se splnili kvóty a měla by radost jako Evropská unie a za druhý bych ještě integroval jednu migrantku z Afriky. Tak to je všechno, ty dva dotazy bych měl. Dobře, naschledanou, poslouchejte rádi odpověď. Tak, já na to v rychlosti odpovím. My jsme se teda tady tomu trošku smáli, ty integraci o tom, o čem mluvil pán, ale ona tady ta možnost už dávno je. Je, protože nezisková organizace pro... paní Faltový pro integraci, ježiš, já jsem zapomněl to jméno, integraci uprchlíků, nevím, tak nějak má hrozně dlouhý jméno, tak ta už má, já nevím, skoro dva roky rozjetý program, kde právě nabízí minimálně spolubydlení, to znamená, že do toho programu se můžou hlásit občané,
České republiky ze všech koutů, tedy České republiky, a nabízet spolubydlení, že si u sebe ubytují tedy ty takzvané uprchlíky. Takže já, jestli teda pán, ale je to bez těch dávek německých, jo, tam je potřeba tohleto tedy upřesnit. Ale skutečně ten program jako existuje, to dohledatelný normálně na oficiálních stránkách. Takhle i ono, Zdenku, i u nás je právě stanovených 21 tisíc korun měsíčně pro uprchlíka, jo, pro migranta. Pokud dostane tady ten azylový pas, tak dostávají minimálně 21 tisíc. A k těm kvótám? Tak my nemáme žádný povinný kvóty. To je potřeba zdůraznit. Jo, Česká republika povinný kvóty žádný nepřijala. Nicméně, jak vidíme, tak ti, řekněme, migranti se sem nějakým způsobem přepravují pod takovou rouškou jiných důvodů. Jo, vys o tom, o čem jsme se bavili v první části. Nehledě na to, že je zelená hranice a oni můžou klidně sem cestovat. Tak to samozřejmě, ale co je moje osobní zkušenost, tak já vím, že oni sem spíš cestují tedy za zábavou, hlavně na víkendy, a pak zase odjíždějí, že tu nezůstávají, ale potom jsou ti, kteří tu zůstávají. Já si všímám, protože já tu nejsem stabilně, že jo, já sem jezdím na víkendy, takže já si všímám, ale že se jako objevují čím dál tím víc, hlavně tady po Praze. A jako není to jenom tak, určitě to nejsou žádný výměný studentský pobyty nebo něco takového. Mimochodem v Německu právě před pár měsíci udělali z těch ilegálních imigrantů migranty legální tím, že je označili za levnou pracovní sílu, kterou je potřeba integrovat. Jo, a já jsem teda zatím potom nepátral tady v naší legislativě nebo u nás, ale je možný a je možný, že nějakým takovýmhle způsobem ty neziskové organizace můžou právě se starat o takovýhle druh migrantů, který k nám přichází. Já bych ještě k tomu pánovi, co volal, že by si tam jednu tu migrantku vzal. Tak takové případy se už dějí po západní Evropě a například v Holandsku si takový starší manželé vzali jednu migrantku a skončilo to tím, že ona si tam natáhla své kamarády, byli to tedy černoši z Afriky, a ti kamarádi, ti manželé potom zabili. A všichni se ztratili, včetně té migrantky, kterou si vzala. Vzali k sobě s dobrým úmyslem. Další případ se stal v Německu, kde jeden osamělý pán si vzal k sobě domů dva migranty s tím, že bude, oni dostávali dávky, ty se budou podílet na té domácnosti, a po dvou měsících toho dobráka podřízli, uřízli mu hlavu, byt totálně vykradli, rozprodali a zdejchli se a policie je nenašla. Tak to jenom tomu pánovi na to, jak by to taky mohlo dopadnout, kdyby si tu migrantku chtěl vzít domů. Jinak já jsem teďkon viděl na vlastní oči minulý týden jeden bešajt, já nevím, jak se to řekne česky, no takový to oznámení, ten výpočet těch dávek. Bylo to pro jednu... Výměr. Bylo to pro jednu teda uprchlickou arabskou rodinu. A tam bylo 7 dětí a na každý to dítě tam byl ten měsíční přídavek 749 euro. Dohromady pod tou částkou tam byla částka přesahující 8 000 euro měsíčně. Takže samozřejmě ta motivace je stále obrovská. Jo? Vlastně tenhle ten výpis byl, já nevím, měsíc starý, měsíc dozadu. Takže Tohle je motivace, která je obrovská, a já chci jenom tady ještě k tomu říct, že samozřejmě v dnešní době, kdy se všechno zdražuje, kdy německý pojišťovny vlastně od ledna
zdravotní pojišťovny přestaly proplácet různé důležité léky na chronické choroby srdečního nemocnění, plicní a tak dále, tak na jedné straně se snižují tyhle ty služby pro tedy lidi domorodce a na druhou stranu, jo, to se snižuje všechno a na druhou stranu se zvyšují tyhle ty peníze pro ty nově příchozí, ty znovu usídlence, ty už dostali ale takových názvů, že už se člověk v tom nevyzná. Jo. Pro mě jsou to pořád ilegální migranti. Tak vemu telefon, pak vemu SMS-ku. Tak dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zde Pepek z Podolí. Zdravím, Pepku. Zdravím váženého hosta pana Chytru. Dobrý den, dobrý večer. A rodinu celého Svobodného rádia. Já bych se měl dotaz. Brzo bude 30 let, kdy došlo ke spojení obou německých států. A chtěl bych se zeptat, zdali dnešní občané OZI mají stejné platy, stejné důchody, stejné sociální zajištění, jako mají občané Vezi. A případně, pane Chytro, prosím, jestli byste mohl, jestli zbyde čas, krátce promluvit o francouzských žlutých vestách, co je nového. Vy tam určitě vidíte lépe, než my tady. Já děkuji moc za hezký pořád a utíkám poslouchat zpátky k počítači. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak ty rozdíly, i ty sociální, i ty ekonomický, jsou diametrálně rozdíl. Je to tam stále. Mezi tím, co řekněme, když to řeknu paušálně, důchodce na západě má, řekněme, 1500-1700 důchod, tak na východě má důchod 500 euro. A samozřejmě ti lidé na východě, nebo ti důchodci na tom východě, tak těm je většinou ten důchod ještě doplácen, takže oni spadnou do těch sociálních dávek, kde jim je potom navyšován, aby vůbec přežili. Aby vůbec přežili, jo. Mohli si dovolit zaplatit nájem a tak dále. Takže ty rozdíly mezi, jak říkal pan Pepek, mezi OSI a VESI jsou tam ještě stále veliký. No proto taky se východní Německo vylíňuje. Samozřejmě. Proto oni tam dávají o to víc těch migrantů. A to říkala Angela Merkelová, že se budou migranti dávat tam, kde je místo. A třeba v městě Halle, jsem nedávno četl, tak tam už je 30% obyvatelstva migrantského v těch bytech volných. Ano, protože, jak jsem říkal, to město, já jsem tam byl rok, já jsem tam pracoval. Ale? Ano. A tam opravdu každý druhý činžák byl vylidněný. Jo? Ano, to, ano. Tam prostě nikdo nebyl, tam bylo hlavně to horní sídliště panelový, tam studenti, protože tam jsou ty univerzity, ano. A dole v tom starém městě a to tam prostě lidi utekli na západ. Lidi utekli na západ, přesně tak. Ale pozor, ti migranti, oni, když přicházeli od toho roku 2015 do Německa, tak oni nechtěli být na tom východě. Oni z toho východu utíkali na ten západ. No, protože ten východ byl pro ně moc chudej, moc azy. Jo? Takže tam se jim to moc nedařilo. Až teda, protože Nordrhein-Westfalen, myslím, dostal úplně nejvíc migrantů z celého Německa, tato ta spolková země. Jo, takže teďkon už se to asi nějakým způsobem jako zaplňuje celý, ale říkám, jo, i těm migrantům se prostě na tom východě nelíbilo. A jdeme teď na SMS-ku, budu to střídat jednu SMS-ku, jeden telefonát. Hezký večer, pánové, pane Chytro, přinášíte vždy velmi důležité informace, moc děkuji. Za prvé, ono bylo známo, že co Madame Merkel chtěla, tak úspěšně prosadila přes Junckera. Nyní by to měla v hrsti a z toho bych měla obavy. Za druhé, je možná v některých bodech spolupráce té naší frakce s frakcí, kde je Zahradil. Děkuji, ptá se Iva. Já myslím, že v
některých bodech by se tyhle ty dvě frakce určitě mohly domluvit. A tady bych chtěl zmínit, kterým směrem. A to jsou ty dvě témata, nebo ty dvě ideologie, to téma těch ideologií, toho multikulturalismu a toho genderu. Protože tam tyhle ty dvě frakce, já předpokládám, že budou mít stejný smýšlení, jo, a budou na to mít stejný názor. Takže tady v tom si myslím, že tu určitá velká nebo vysoká šance na to, že by se mohli doplnit, je. A protože mojí prací hlavní je právě věnovat se oblastem, který se točí kolem těchto dvou ideologií, tak já se domnívám, že tam, nebo já jsem přesvědčen o tom, že tam to prostě zbrzdějí nejvíc a že je to jedna z nejdůležitějších vůbec věcí, která v té Unii teďkon je. Tak a teďka, Pepo ze severu, jestli nás slyšíte, tak můžete zavolat, protože nebudu brát telefon, když pan Chytra hovoří. A tak já zatím přišel SMS-ku a Pepa zavolá. Pánové, moc vás zdravím. Není to noční navážení, pokud k tomu u nás doopravdy dochází vlastizrada? Kdo jim k tomu dal mandát? Nikdo u nás o tom nemluvil. Hamajda by měl jít sedět, ten vypasený vlastizrádnej web. Tomio a ostatní politici SPD to musí zveřejnit. Moc vám děkuji za vaši práci, Petr z Prahy. Tak nejdřív se k tomu vyjádří. Já samozřejmě o tom Tomiovi budu teďka, až tady bude příští týden říkat, ale já už jsem to psal i těm lidem, já bych potřeboval nějaký důkaz, fotku, video nebo něco takového. Nicméně mu to řeknu, že může vznést dotaz interpelační, jestli se to opravdu děje a jak to teda je. Tak ty, co by si k tomu řekl ty? Tak já bych určitě tohleto nechal na politických představitelích, protože to už je tak žhavý téma, kde já jsem četl, že jsou důkazy, a to přímo právě z takových těch radarů, který je možný sledovat přes počítače. Ano. A tam je to dobře vysledovatelné. A jestli si pamatují posluchači, tak takhle vlastně začínala Monipilony, když začala zveřejňovat o těch lodích, těch neziskovek, jakým způsobem, kdy a jak tahají ty migranty z toho Středozemního moře do Evropy. Jo? A tohle to je vlastně něco podobného. Ano, a já už jsem od posluchačů měl informace o tom, že sledují tyhle ty radary, ty a že tam lítají do té Prahy letadla, které nejsou součástí leteckých pravidelných linek. Tak, Pepo, dobrý večer. Slyšíme se, Pepo? Dobrý večer, Pepa ze severu. Zdravím, vážený pane Kapele. Zdravím, ahoj, Zendo. Ahoj. Chci se zeptat dvě rychlé otázky. Zendo, prosím tě, platí, že AFD se přidá k frakci ENF? Jedna otázka. A druhá otázka, jestli dneska mi to vyjelo ráno, že pan VK, mu říkal nějak BEM, jestli s Jirkou Černohorským, že má něco společného. Tak děkuju a hezký pořad. Nádhera, bomba. Pepo, mějte se hezky, díky, dobrou. Díky, dobrou. Tak nejdřív. Tak tam, my už jsme se o tom bavili, okay. Takže já to jenom zopakuju. Pan Mojten byl na těch velkých akcích té frakce ENF v rámci předvolebních kampaní, takže se dá předpokládat, že v AFD do té frakce ENF půjde. A co se týče toho druhého dotazu, tak jestli pan BEM je pan VK a podobně, já prostě se těch věcí nezaobírám, nezajímají mě, myslím si, že je to nesmysl, který někdo nějak vyprodukuje, aby zase rozprovokoval nebo vyprovokoval nějaký diskuze, to je spíš lepší směrovat přímo na ty dotyční, kterých se to týká, jako já k tomu nemám co dodat. Já jenom pro Papu ze severu, pana BEMa znám osobně, znám jeho dikci, jeho způsob mluvy, znám i jeho
duševní úroveň a mohu zde zodpovědně prohlásit, že pan VK pan Bém není. Protože pan Bém nemá takový rozhled a nemá takové možnosti naprosto jako osoba jménem VK. Já osobně jsem, a všechny indicie i ze sněmovny inklinují k tomu, že to je opravdu člověk, pro kterého pracuje celý tým. Takže ale pan Bém to určitě není. Další SMSka. Zdravím vás, pane Kapal, i pana Chytru. Viděl jsem hosta, tedy tebe, pana Chytru, na pietním aktu s Nočními vlky. Jaký dojem na něj udělali? Tak nejdřív tohle ta otázka, jaký dojem na tebe udělali Noční vlci? Tak za prvý, já jsem je viděl poprvý v životě a můžu říct, že potom, kdy vlastně jsou neustále démonizovaní mainstreamovými médii a tak dále, tak musím jednoznačně říci, že jsou to velice slušní chlapy, jsou mezi nimi i ženy, abych neopomněl, ale opravdu na úrovni chováním jsou velmi přátelští a já jsem si nevšiml, že by oni dělali nebo propagovali něco jiného, než to, za kterým účelem přijeli, a to opravdu tu pietu. Jo, takže na mě zapůsobili jako emotivně nebo emocionálně opravdu příznivě. Velice příznivě. Ten pietní akt byl velice, řekněme, nejenom emotivní, ale taky velice na úrovni. Naopak ti, co tam nebyli na úrovni, byli ty pisklouni s těma modrejma eurounijníma vlajkama. Ti zaplacení plus ten banner 15-metrovej, to byla ostuda, to bylo... Já ke svýmu největšímu nepříteli bych si tohlesto nedovolil, kor na pietě, na hřbitově, vyvěšovat někde nějaký... A co tam bylo? Tam bylo Hitler a Stalin. Hitler se Stalinem rozpoutali válku nebo něco takového. Nesmysl. Každopádně to bylo velice potupný z té strany těch eurohujerů. Tak na druhý dotaz. Co říkáš na dva mandáty pro pana Kotlebu? Ptá se Milan z Jižní Moravy. Tak na Slovensku mě, když se někdo zeptá na pana Kotlebu nebo na LSNS, tak já vždycky odpovím tak, že na Slovensku není jiná síla nebo jiná politická strana, která by... A pozor, to je velice důležitý taky, tam není ani jedna jediná aktivistická skupina. Jo, nebo spolek, nebo něco takového vůbec, která by vlastně šla tím směrem, kterým my bojujeme za to, aby se to ubíralo. Takže já si myslím, že ať si každý myslí o téhletý straně pana Kotleby cokoliv, tak je dobře, že dostali dva mandáty. Kam se přidají, nevím. To je otázka, já doufám, že do ENF, aby posílili. Ale no, ENF s nimi nejednalo. Nejednalo. Já jsem se na to ptal a znova se zeptám, to mě. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapal, a ahoj Zdeňku. Ahoj. Tady je Karel z Berlína. Ahoj. Zdravím, pane Karle. No, máme takové dvě maličkosti. Jedna, co se týká těch zelených, špatně vás slyším, jak si, ale budu se snažit mluvit. Oni sice mají přes 20%, ale na druhou stranu sociální zdejší ztratili 11%. Takže bych to viděl, že to zase není tak hrozné. Já bych řekl, že zoufalci, co nechtěli volit sociany, skočili na zelených. Bohužel, no, vybrali si to horší zlo, to bylo pes nebo cholera. A ještě taková drobnost, jak jste říkal, že tam navážejí ty lidi těma letadlama.
To se děje tady v Německu už rok nebo dva, do Frankfurtu nad Mohanem, to je známé o tom, to zde někdo dobře ví, já to vím taky. Ano, Kolín, tam je takový velice nebezpečný problém. A ten problém je, že když ti dotyční přiletí letadlem, tak můžu podat azyl nebo žádost o azyl v té zemi, kde přistanu. Ano. Protože nepřechází přes žádnou bezpečnou zemi. Ano, je to tak. Takže člověk se těch lidí už nezbaví. To i u nás. Ano. To je ten celý problém. Takže jakmile přistanu v Praze na Ruzyni, protože já to tomu letišti jinak taky v životě neřeknu, tak se jich Česká republika nezbaví, protože jich není kam vyhostit nebo kam poslat. Nemůže nikdo říct, oni došli z Rakouska, z Maďarska, nebo respektive ze Slovenska, že? Ano, je to tak. Tady platí v tomhle případě, jestli vám můžu doplnit, doufám, vy mě slyšíte. Tady platí pořád Dublin 3, který byl odsouhlasen, kde se uvádělo, že mají právo ty migranti požádat o azyl v první bezpečné zemi od odchodu z té nebezpečné země. To znamená, že oni nemají právo, kdyby šli pěšky, žádat třeba v Německu nebo u nás, ale přesně jak říkáte, pokud přiletí letadlem, je první bezpečná země ta, kde to letadlo přistane. Ano. A to je ten fígl těch neziskovek. No přesně, jenomže když se na tím člověk zamyslí, nějak se musíte dostat do letadla, potřebujete pas. Takže tam něco nehraje, tam ne, prostě ne, někdo ne, hraje ne, velice falešnou hru. Tyto letadla nevypravují nikdo jiný než neziskovky, které se tím živí, protože oni na to mají šílený kšeft, co si někdy o tom můžeme popovídat jiným pořadu. A oni ty neziskovky tam najmou letadlo, pošlou ho na domluvené místo, protože ty neziskovky mají prsty všude po těch zemích, odkud to tahají. Tam bez jakéhokoliv identifikačního procesu nasadí tolik a tolik lidí, to vědí dopředu, ty zástupci těch neziskovek, a ti lidi bez jakéhokoliv pasu přijedou sem. A na té, u nás v Česku tady byl soudní proces s jednou muslimkou, která ztratila jakoby papíry. Ona dostala během roku a půl, než odjela, třikrát nové identifikační papíry. Pak odjela do Německa. A třikrát je zahodila, jo? Takže oni všichni to takhle dělají. Takže takhle to je. Temu se říká český krásný... No. Na to jedno české krásné slovo, temu se říká bordel. Ano. Tak jo. Hrozně vás špatně slyším. Asi to bude tím, že jsme volili tady AFD s manželkou. Asi. Chtěli jsme jako SPD, ale opravdu to nešlo z logistických důvodů, tak jsme zvolili AFD. Tak jo, pane Karle, pěkně, oba dva pozdravuju a držte se. Jo? Tak děkujeme. Zdravím do Berlína. Taky, naschle. Naschle. Tak další SMS-ku vemu. Zdravím oba, vážení pánové. Co říkáte na nové obvinění pana Babiše? Nejsem jeho příznivec, ale tak nějak si myslím, že buď je to kouřová sluna, nebo se chystá pát vlády. Zdraví Magda z Prahy. Andrej Babiš teď byl obviněn, ale i z Evropské unie, že je ve střetu zájmů. To vysvětluju panu Chytrovi, protože on je přes týden v Německu. A že musí vracet od roku 2017 dotace. A samozřejmě toho využil demoblok. No a teď na něj útočí, místo aby se projednávaly pozměňovací zákony na EET, jak měla sněmovna na plánu, tak se útočilo na Babiše. A k tomu se přidalo ještě Transparency International, pan Ondráčka, organizace, která je teď souzená její vedení vůbec za to, jak se chovali k lidem, že jsou tam sebevraždy a šikana, já nevím, co ještě. Takže, a teď jestli se nechystá pát vlády. Zdenku, co myslíš? Já se obávám, že se to chystá toto už od ustavení této vlády. Dělá demoblok všechno pro to a všechny tyhle organizace, aby tu vládu schodili a aby se tam dostali zase pánové Fiala, Kalousek a Schwarzenberg a podobně. Tak jak to vidíš ty? Tak já to vidím úplně stejně. No, úplně stejně. Jo, vememe další telefon. No, vemem. Dobrý večer, můžete hovořit, už jste ve vysílání. Dobrý večer, u telefonu Bucký, pane Vladimíre. Zdravím. A já vás taky špatně slyším, ale to nevadí, trošku nějak to.
A já jsem se chtěl zeptat na jednu věc, to už jako neplatí mezinárodní právo o tím, že paluba letadla a paluba lodí, že patří, že se to, že podle práva, že to patří k území toho daného státu, který mě těchto majitele, a co to letadla nebo lodě. No jenom, že platí. Platí to u klasických leteckých linek. To jsou speciály, tam to neplatí. Aha. Stejně tak jako ty lodě, které ty neziskovky vypouštějí, například Lékaři bez hranic a další neziskovky, tak to nejsou veřejné lodě, to jsou soukromých organizací lodě a tam se na to nekouká, takhle bych to asi řekl. Jinak by to totiž nemohli dělat. No, tak to jo, takže já jsem to... Ano? Ne, povídejte. No? Tak jo, pane... Já vás hrozně špatně slyším. Tak dobrý, už jsme to teda vysvětlili, tak vám děkujeme a mějte se hezky. Vy taky, pane Vladimíra, pozdravuji Zdeňka Kytru. Jo, taky bylo zdravím. Bylo se s ním setkat na setkání. Díky. Mm-hmm. Tak. A já jenom dodám, že doufám, že se na podzimním setkání Svobodného rádia 12. října zase se Zdeňkem potkáme. Ano. Je to zase sobota. Ano, my se potkáme. Další SMSka. Děkuji, pane Kapale, a děkuji oběma. Díky ještě jednou. Pepa ze severu a minutu ticha, kde jsem byl. Byl z Hradčan. Tak já nevím... Taky přesně. Nerozumím. Taky nevím, neznám. Pepo ze severu, děkujeme za informaci, ale nevíme, kdo to je. Takový mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Pavel Řezníček. Zdravím vás, pánové. Ahoj, Pavle. Ahoj, Zdeňku. Chci vás poprosit o názor, jak teď jste dvakrát, dá se říct, napadli toho Jakla. Jestli ta noc dlouhých nocí bude pokračovat, nebo jak to vidíte, jo? Já bych teďka položil telefon, protože to skutečně ten příjem je, já vás opravdu neslyším, rachtátom, takže to položím a potom se na odpověď na drátě. Jasný. Ahoj, zdravím. Tak my jsme se o tom už bavili. Ty útoky, já jsem přesvědčený o tom, že budou přibývat, protože samozřejmě teďkon se budou v médiích objevovat i víc ty vlastně opačné názory, než byl dosavadní politický mainstream, a to samo o sobě, prostě bude to tak jako v Německu. Já taky předpokládám, že to bude zvyšovat, už jsou tady takové různé náznaky. Pan Jakl byl prvním, ale nebyl úplně prvním politikem, který tady byl zmlácen, bylo jich tady už víc, ale už taky se to stačilo data. Ale řeknu jednu věc, Zdeňku. Vždycky k nám to, co se děje v Německu, tak s určitým časovým zpožděním dojde k nám do České republiky. Ano, je to tak. Takže čekám, že to násilí, oni ho schválně vyprovokují, a podívejme se, co říkáš na toho pana Langa, který teda chtěl podříznout Miloše Zemana, a co říkáš na starostu, teda toho pana Langa aspoň nejdřív nevyloučili, ale potom ho vyloučili z ODS, že jo? Mandát zastupitele a radního mu vzít nemohou. Ale co říkáš na starostu Řepory, pana Pavla Novotného, který by tady na Facebook dává takové nechutnosti, jako že by třeba klidně povraždil nebo zničil třetinu národa a nahradil jí migranty. Tak, taky ODS. No, tak co se týče pana Langa, tak já jsem byl úplně zděšený, že si vůbec někdo může dovolit něco takového napsat. Protože, jak se říká, podle sebe soudím tebe, a já bych tohleto fakt ani, a to, že ve mně se vaří občas krev, já bych si to prostě nedovolil. Já to nechápu, jak to někdo vůbec může, jo, ven pustit na veřejnost, ještě ze své politické pozice. Takže tady jsem jasně toho názoru, že takový člověk by neměl být jenom vyhozen ze strany,
ale tenhle člověk by okamžitě měl opustit veškerý mandáty ve veřejné správě nebo ve veřejném prostoru a hlavně by měl být před soudem, ano, protože ano. To bylo těžce přes čáru. No a co se týče toho pana Novotného, tak to je komediant, jako tam na tyhle ty výroky jeho jsou samozřejmě lidi už nějakým určitým způsobem zvyklí. A to je, to je ta tragédie. Jsou zvyklí. Ano, nicméně by měl dostat asi už přes prsty, protože už taky přechází tu určitou hranici. Ono totiž to v tom mediálním prostoru, ten prostor mediální je, řekněme, jak se to řekne, anonymní. Jo? Je anonymní. A samozřejmě ty lidi, ty takovýhle názory ovlivňují jinak, než když to ten člověk podá z očí do očí. Jo, a já bych se s tímhle moc, teda být panem Novotným, taky nezahrával a kor v době, kdy nálady v té veřejnosti nějakým způsobem bublají. Ale Zinko, ono to je právě, tohle to jsou účelové věci. Mm-hmm. Za prvé těm lidem chybí kinderstube, co si budeme povídat. Tak to každopádně. To chybí ale mnoha lidem u nás, včetně politiků, vysokých politiků. Protože pan Kalousek zřejmě neví, co to je vůbec, Kinderstube, co si budeme povídat. A on i pan Schwarzenberg mnohdy. A za druhý, oni schválně burcují nenávist ve společnosti. Ano. A každá nenávist ve společnosti dříve či později přeroste ve fyzické útoky. Tak to začínalo v Německu, teď to tady je. A já se obávám, že ty fyzické útoky budou stoupat. Ano, ale tohleto, to tu vyvolávají třeba trošku k jinému tématu, ale souvisí to s tím kontextem. Jo. Tuhle tu nenávist a tyhle ty nenávistní nálady ve společnosti vyvolávají třeba právě i neziskové organizace, ano. Který na jednu stranu bojují za tu spravedlnost, nebo za tu humanitu, za tu, já nevím, co všechno. Ale na druhou stranu to provádí takovým způsobem, že vytváří nátlak na velkou část společnosti, která se tomu nějakým způsobem brání. A jakmile ta společnost se tomu brání, tak je za to perzekuovaná. A já to uvedu jenom na příkladu. Po tom, co bylo uzákoněné v Německu manželství pro všechny, tak první týden po vlastně tomto uzákonění Die Welt napsal zprávu, kde ve statistice vyšlo, že útoky proti homosexuálům jenom v Berlíně vzrostly o 75%. Jo, takže to je vlastně ten důsledek. Ano, ale ono to je schválně. A je to schválně, ano. Ano, přesně tak, protože jeden z cílů nového světového řádu na zničení Evropy je rozpoutat chaos. Samozřejmě. A teď se to se přesně děje v těchto intencích. Ano. Tak teď tomu další SMS-ku. Tady, pane Kapal, ona nestoupá jen agresivita ve společnosti, ale i debilita. Souhlasíme. Tak to každopádně. A co mě nepříjemně překvapilo, z vlastní zkušenosti mám nejhorší zážitek s desítkami Číňanů staršího věku. Takovou přehlídku hloupé apatie jsem nikde neviděl. Na druhém místě bych uvedl amíky. Například jeden USA turista hledal ve vážné hudbě sonety od Shakespeara. Tak o těch Číňanech, víte, oni ti Číňani jsou zvláštní lidi. Já jsem, když jsem dělal ještě správu nemovitosti, tak jsem tam měl nájemníky Číňanů a oni si žijou ve svém vlastním světě. Oni, já se bych nemohl říct, že byli hloupí, ale oni vůbec nechápali naši, a nechtěli chápat naši kulturu, nechtěli chápat naše životní prostředí, nechtěli chápat naši životní styl, nic. Oni si žijou ve svém vlastním světě. Oni mají také komunity, bez které málo vyjdou. A co se týče těch Američanů, tak řeknu jenom jednu věc. Víte o tom, že 30% občanů Spojených států jsou analfabeti, negramotní. 30% Američanů neumí číst a psát. A jsou to teda převážně Hispánci a potom jsou to
Afroameričané, ale jsou tam mezi tím i klasičtí Běloši. Takže s tím se teď potýká Amerika. A u těch Hispánců, když bychom to vzali, tak tam ta negramotnost je okolo 70%. Ty zkrátka do školy nechodějí. Takže, a co se týče toho, Američani tam mají zdenku, to mají úplně jinak nastavené, tam mají vysoké školy, prestižní soukromé vysoké školy, kde chodí opravdu chytří lidé, nositelé Nobelovy ceny. A ten zbytek, tam jsou lidi, kteří toho moc zkrátka nevědí, protože já jsem viděl takový případ, že se ptali high school, středoškoláků, kde leží americký stát Aljaška. Nevěděli. Ale to jsou Američani. Tak. Na další. Pane Kapal, čtu poznámku ekonomky Hanky Lipovské k zeleným a pirátům v EU. Ve frakci zelených je skotská SNP, která usiluje o samostatné Skotsko, a lotyšská LKS, která podpořila ruskou anexi v uvozovkách Krymu a hájí práva ruské menšiny. Piráty asi čeká překvapení, píše Jiří Neuberg. Tak jak to vidíš s tím ve frakci zelených, že tam mají ty rozepře? To je o tom, co jsi říkal. Ono, mě to nepřekvapuje, protože když se podíváme na naši pirátskou stranu, tak spousta, oni kdyby se měli shodnout na jednom tématu, tak se mezi sebou taky horko těžko shodnou, protože tam oni tam mají takovou tu, řekl bych, až anarchii. A určitě si posluchači všímají, že co vlastně dělá celou dobu pirátská strana v parlamentu. No nedělá skoro vůbec nic. Protože oni kdyby měli řešit společně nějaký důležitý téma, tak by se mezi sebou pravděpodobně sežrali. Jo, proto radši nic nedělají. Nebo to je taky jeden z těch důvodů, aspoň podle mě. A já si myslím, že oni právě v tom Evropském parlamentu se ukážou, že tam bude, což nám může třeba nahrát, že tam bude právě ta nerozhodnost mezi nima hrát v určitých hlasováních hodně, hodně velkou roli. Já jsem viděl video, dneska jsem to viděl na Facebooku, který nahrála nová europoslankyně za Piráty. To jsem viděl. Ono to mělo takový kravský ten v nose, jako to se kruh. To dávalo kruh, jako se to dávalo bejkům, aby byli poslušní. A pak tam, no, bylo to na ukuku. No. Já teda nevím, já ji neznám tu mladou dámu, ale jak na tebe, prosím, viděl jsi to? Viděl. Jak na tebe působí, je to inteligentní tvor tohle? Ne. A já opravdu nechápu, jak se mohou dostat takovýto lidé do poslanecké sněmovny na vrcholný politický místa. A to není jenom teda tady ta slečná nebo mladá paní od Pirátu, jo, tam v té poslanecké sněmovně jich najdeme spoustu takových lidí. Podívejte se na Hamáčka. Mně přijde, že tenhle ten člověk nevyšel ani základní školu, jo, protože ten nemá ani přirozenou inteligenci. A intelekt. Jo, to je prostě člověk úplně... Ale já to nechápu. No a podle toho ten stav zemi taky tak vypadá. Ale není to zdenku tím, poslední otázka, budeme končit. Není to tím, že oni ti voliči je vůbec nezajímá persona, kterou volí, a hlavně, že jsou to piráti, protože ti mladí je volejí en bloc. Kdyby tam dali Pepka Vyskoče ze Švejka, tak ho budou volit taky. To je bohužel ta masáž té mládeže, hlavně ta ideologická, a to nejenom na školách, ale i v mainstreamu, v médiích a tak dále. No a těm mladým se to líbí. Mladí jsou odbojní, oni mají potřebu proti někomu bojovat, oni, jo, a ta pirátská strana, no piráti, ty jsou, a jim to stačí a jdou a hodí jim ten lístek. Přesně a to tak. Je to. Ale oni teď jsem koukal, že jim spadávají preference, a jenom tím, jak působí pan Atomový Hřib v Praze jako primátor, protože on nejenom, že hlasoval tajně, aby to nikdo nevěděl, o 10 miliardové zakázce na metro,
A víš, jaký byl důvod, proč to je tajné? Ne, to nevím. No my přece nebudeme hlasovat veřejně, aby věděli, jak kdo hlasuje, aby nás potom policie nemohla zažalovat jako v případě Opencard. Tohle přímo Hřib prohlásil. To tam bylo napsané. A to není jeden případ, druhý případ už je zase další tajné hlasování. A navíc jejich cesty primátora, manželek, milenek do destinací, které vůbec s hlavním městem nemají nic společného, například do Peru, tak oni, ty piráti, šli do voleb, Zdenku, a to je moje otázka, co na to říkáš. Oni šli jako hlavní téma do voleb, my budeme transparentní, transparentní. Nikdo před nimi si nedovolil hlasovat, tajně hlasovat v radě magistrátu hlavního města Prahy. Tak jak oni dopadnou? Tak já doufám, že dopadnou podle toho, jak si zasloužej. Protože ten, kdo lže, tak ten taky. Krade. Ano. A já jim, lidi jim to snad spočítají. Já taky tomu věřím. Proto taky propadli u těch evropských voleb. Já jsem počítal, že budou mít. Naštěstí jsem se zmínil. Takže, vážení přátelé, jedna na závěr, jedna důležitá informace. Příští pátek tady bude pan Joe Doležal z LA a opět za týden, to znamená za 14 dní ode dneška, tady přivítáme pana Zdeňka Chytru. Takže jestli se vám pořady se Zdeňkem Chytrou líbějí, tak si to napište někam do kalendáře. Za 14 dní se budu zase těšit na nádherné povídání se Zdeňkem Chytrou, protože my jsme dneska neprobrali spoustu témat. Ano, a jedno z těch témat byla příchod ekonomické recese, na který se připravují už velké firmy v Německu, a to si probereme tedy za těch 14 dní, protože to se samozřejmě projeví i tady u nás. A podle profesora Staňka ta recese, ta krize, nazvíme to pravými jmény, tak může být až 20-násobně, až 50-násobně horší, než byla v roce 2008. Ano. Takže se taky klidně může stát, že se nám tady rapidně zvýší ceny všeho. Ano. Tak a o tom si budeme povídat za 14 dní. Přesně tak. Takže Zdeňku, díky moc, že jsi si na nás udělal čas. Já taky děkuju, bylo to opět velice příjemné a loučím se tedy s posluchači. No, já se s vámi, pane vážení přátelé, loučím taky a budu se těšit na další pořady, nejenom se skvělým Zdeňkem Chytrou, ale i s našimi hosty. Jenom zase pro vaši informaci, v úterý tady bude nový europoslanec, pan generál Hynek Blaško, od 19 hodin, budeme se bavit o prvních dojmech, a ve středu, abych byl spravedlivý, tady bude nový europoslanec za SPD, pan doktor Ivan David. Takže to vás čeká příští týden. Já se s vámi teď už loučím a přeji dobrou noc. A my si tady pustíme písničku a já přeju Svobodného rádia a věřím, že se vám i další pořady budou líbit. To už bylo ode mě, ale úplně všecko.